No jo. Takže čau lidi, já jsem Domča a vítám vás u dnešního videa. Zkuste nesmát a jdeme na to. Jak vidíte, mám webku, po dlouhé době jsem z toho nadšenej. Poradil mi to jeden youtuber, je to, jak se tam jmenuješ? Víkend, co se volá? No, Míša.cz. Míša.cz, ten koukněte se na jeho kanál, nebo to na to. já už Ticho buď! Okay. Cože? What the fuck? Excuse me, sir, has there ever been a robbery at this establishment? Not that I know of. I don't know. Lidi, jestli nevíte, tak tohle je to můžeš to vole nechat? Jestli tohle nevíte, tak tohle je to nejhorší. Tak já jsem natočil toho nejhoršího, toho nejlepší, tak já tohle budu postupovat o chvíli, když si nastavím tu webku a je to strašně blbý. Musíte mít Mobizon, to je tady ta věc. Na tohle se, jak tam tady máte 3 věci. Dáte tam to, jak tam je to, jak to tam máte. Já tohle nebudu říkat, ale jdeme pustit si to dál. Bro, pick this card and see what happens. Oh, shit. Hey, man, we're leaving the house right now. I think we'll go head on over there and get something to eat. Then we'll go. Oh, shit. Techno waffle for speed. Techno waffle. Techno waffle. Okay, do it. Oh my god!
Počkejte, to mám rozprskaný. Tak. Tak tohle video všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo docela i. A já tohle jdu ukončit, takže čau u dalšího videa.